Ahoj, vítám všechny lidi s otevřenou myslí a zvídavým duchem. V tomto krátkém vstupu bych vám rád ukázal něco, co jsem objevil při hledání mohyl tartarských vládců. Takže pěkně o začátku. Kdo z vás neví, co je to Tartárie? Jedná se o největší světovou říši našich dějin, která byla dokonale vymazána z naší oficiální historie. Vládcům tohoto impéria se říkalo chámové anebo chánové, jako Kublaj Chán, Čingis Chán a další. Ale tomuto tématu se věnuju v jiném videu. Teď se soustředíme na mohyly či hroby dávných vládců této říše. Podle starých map leží v pohoří Altaj a občas jsou zobrazovány jako pyramidy, občas jako mohyly. Jednalo se o světoznámé a nepochybně impozantní stavby, které byly pro Asii stejně ikonické jako pro dnešní Afriku pyramidy v Gíze. Dnešní pohoří Altaj leží v západním Mongolsku, což mi tak úplně nesedělo s historickými mapami. Ale jak víme, názvy se v průběhu dějin měnily. Jako orientační body jsem použil pohoří a řeky a mé pátrání mě zavedlo do Jakutska v Rusku. Zde se nachází horské pásmo s názvem Momský hřbet, jak příhodný název pro hledání hrobů. Stejně jako řeka Moma, která protéká touto nížinou. Tam, kde je to možné, bych vám rád přiblížil zdejší krajinu. Stráně jsou posety bludnými kameny a tento styčený se svojí výškou připomíná spíše gigantický menhir. Bohužel, čím více se přibližujeme k našemu údolí králu, tím více nám kvalita rozlišení klesá. Ale jak víme, některá místa Google mnohdy velmi nejemně cenzuruje a toto údolí k ním v budoucnu možná přibyde. V blízkém pohoří jsem si všiml tento nepřirozený tvar, který připomíná archu nebo erb a na matku přírodu je až příliš symetrický. Pojďme zpět do našeho údolí králu. Nechci tvrdit, že jsem našel mohyly tartarských chánů, ale můžete mi někdo sakra říct, co je tohle? I pro kyklopy gigantický jehlan, který má v základu víc než 600 metrů, zaručeně není dílem Matky Země. Jednalo by se tak o největší stavbu našeho světa. Zde máte pro srovnání velikost pyramid v Gíze při stejném přiblížení. Říkal jsem si, kde se tady uprostřed ničeho vzala takováhle impozantní stavba. Tady přece nemůže být sama. Pokud jste si nebyli jisti, že tato mohyle dílem lidských rukou, tak v případě mého druhého objevu už jdou všechny pochybnosti stranou. Jedná se o stejně monumentální úkaz, ale tady už se stopy lidské práce nezapřou. Tato mohyla má pro změnu na svém vrcholu zbytky opevnění nebo nějaké citadely. Nejsem si vědom toho, že by se v minulosti, anebo v současné době, konal na tomto místě jakýkoliv archeologický průzkum. Zda se jedná o hroby tartarských vládců, už nechám na vás. Napište mi do komentářů, jaký je váš názor, a prosím kohokoliv, kdo má nějaké bližší informace, aby se s námi podělil. Jestli se vám video líbilo, tak víte, co máte udělat. Na viděnou v dalším příspěvku.